Technici, které FBI na Ricka nasadila, nám pak poskytli poslední potřebné informace. Rick byl v některých ohledech mizerný špion. FBI se zaměřila na jeho odpadky. Sbírali je a pak nahradili jinými. Pečlivě všechen odpad procházeli, což nebyl příjemný úkol, ale našli tak roztrhané poznámky, návrhy, které si psal na schůzky s KGB. Dokonce i pásku z počítačové tiskárny, kterou tiskl poznámky od KGB. Mohli tyto zprávy rekonstruovat. Byl usvědčen jako špion. Nebylo možné, aby tohle všechno vysvětlil. Rick byl nejen zrádcem naší země a zrádcem nás všech v CIA, kteří jsme ho znali a pracovali s ním. Byl to také vrah. A ty Rusy zabil stejně, jako kdyby je odvedl do sklepa Ljubjanky, nechal je kleknout a pak jim vpálil kulku do týla. Po svém zatčení Ames veškerá obvinění popřel. Rosario se ale okamžitě přiznala a ze všeho vinila Amese. Ames pracoval jako špion pro Sověty posledních 9 let. Rick přišel na sovětské velvyslanectví a o sobě na vrátnici řekl, že chce mluvit s důstojníkem KGB. Nabídl se jim. Měl něco na prodej a tím něčím byl lidský život. Když v roce 85 Ames navázal kontakt se sovětskou rozvědkou, měl veškeré informace o tom, kteří sovětští občané pracují pro Američany, kteří sovětští občané jsou v tu chvíli verbováni, kteří sovětští občané pro ně pracovali dřív a teď jsou buď mrtví nebo v důchodu. Věděl prakticky vše o práci CIA v Sovětském svazu. O několik měsíců později předal Amesovi Čuvachin, jeho kontakt v KGB, lísteček, na kterém bylo napsáno: Gratuluji, jste milionář. Tento pořad sledujte již nyní na Prima Plus.